Ahoj, já vás tady vítám u dalšího videjka. Dneska se rozbalíme tu novinku od GoPro, kterou můžete vidět zde. Možná tady vidíte takový malinký číselka, takhle mi to přišlo. A máme tady takový GIF, co mám dárek. To je novinka, přímo od GoPro. Můžu nechat super GoPro, děkuji moc. Šultovku, snackback, co to musíte říkat. Dále zde máme nálepky. A tohle se tady hatarom rozbalím. Jinak mám tady i staré GoPro, na které se přepneme. Takže přišla nám teď kamerka GoPro Hero 13 Black. Nevím, přesunuli jsme se GoPro 12, tak vidíte video záběr GoPro 12. Takže máme tady Creator edici, což speciální edice, to bych trochu upgradeoval. Takže dostaneme tohle se všechno, plus voltu, světlo a tady tenhle ten mikrofon, takový rámeček. A co nám vlastně kamerka umí, takže Lens Mode Auto Detection 5,360 fps nebo 4K 120, 27, 240. Tak dále máme HDLDR, foto, timelapse, 4 hodiny rekordování ve 4K, 10 bit color, sensors audio, grip double and 7 zoom, 27 megapixel foto, super RAW, HDR, RAW foto, waterproof do 10 metrů, s kamera only tak vlastně. A optimal lenses, jinak balení, co najde, holding fingers, samozřejmě to jsou ty nožičky, light mode, media mode, s pop filtrem, magnetic launch, endro baterii, šroubečky, voltu, vypad, prostě nasazovací, plus tady tenhle nový, spolu, to není nový, to je prostě světýlko, toto je to novinky, dveře s dírou na USB-C a pozdro. Pozdrav vám, tady vidíme venku, jinak samozřejmě to má HyperSmooth 6.0 Video Stabilization, je to nejlepší stabilizace, je to prostě na má 12. GoPro Hero Back Creator Edition. Tak, tady se podáváme takový skvělý pull-up, který můžeme si dotáhnout. Otevřeme a máme tady zase pozdro. Tak takhle vypadá GoPro obal s brandingem GoPro, má tady madlo a zip, který musí otevřít. Yes. Tak, tady máme další samolepky GoPro, máme tady nějaký návody v angličtině, subscribe, subscription, návod, question product, lifetime warranty a import product safety instructions. Nalezeme creator, že must be updated before can be used. Tady máme takový hezký manuál. Tak nám to nějak hezky vypadá zabalené. Úplně bomba, super. Takže zase vidíme první také světýlko. Tímhle s tím hezkým, vlastně, aby nám to nesmí šajnilo. Takhle hezky nám svítí. A když chceme vypnout, tak to prostě podržet. A nabíjí se to přes USB-C, je super. Má to vystavenou baterii, nevyměnitelnou. Stabilizovalo. Dále zde máme baterii. Asi ano, baterie. Baterie vypadá tak nějak takhle, je černá. Ukážeme si pak rozdíl, jestli je menší, větší. Ono má ten asi pěný, má tento krát takhle hezky schovaný. A to je samozřejmě tento pull-up. Má ještě nějak stejný rozměry. Dále zde máme kreatur. No, takhle ten rámeček s mikrofonem. Tady máte USB-Cčku, ukážeme si. Zde máme GoPro, nový. Takhle vypadá samotná kamerka, takže sundáme si z toho tady toto. Tak, dále zde si hezky tady popneme tady z toho e-display. Který vypadá tak nějak takhle, vidíte, GoPro kouká na GoPro. Jak máme tady chlazení pod vlastně hlavní čočkou. Plus tenhle ten display, který je takhle celý velký, s brandingem GoPro, který není už na kameře, na té gumě, ale je přímo v tom displeji, nebo tady v tom skle. Natištěný, pak a není speciálně barevné, takový speciální edice a mám tady Black 13 power buttonem. To je spouštěcí tlačítko, zapínací tlačítko. Tak teďka vlastně máme s creative mode vlastně a s light modem, tak teďka budete trochu líp, to je ty záběry, vlastně tak to bude vypadat. Tak to GoPro vypadá nějak takhle. Takhle to nějak vypadá, je to hezký, ještě čistý, jinak možná vidíte trochu odlesky nějakého jiného, nejsem ve studiu, nejsem doma. Tak, takhle to nějak vypadá, you must go for update to use, lepíme. Odlepíme, takhle to nějak vypadá. Tak, vypadá to nějak stejně. Jinak zkusíme si na to ještě příslušenství. Vlastně to je třeba ta ochranný slikovný obal, jestli nám bude spasovat vlastně na ten předchozí GoPro, na to nový GoPro. Myslím, že spasovat nebude. Tak, jinak ze spoda, když skončí, tak máme tady samozřejmě tyhle ty nožičky, které jsou trochu upraveny a jsou pevnější, protože se často prejlámaly, tak je trochu upravili, jsou pevnější a když to zavřeme, máme stativový závit a speciální takové prostorové nožičky, GoPro nějak neumí moc zaostřovat na tyhle drobnosti. Tak ty máme taky na tohle, což v balení najdeme tady toto, co zde máme, ještě pod tím hodní díkem, tak to takhle hezky natrháme. Jo, a takhle se to přicvakne, je to železný celý, což je úplně super, že to bude furt odvádět teplo a drží nám to. Máme to rychle opětelné, rychle dopneme, máme to, nádherná věcička toto, se mi povedla. Máme tady branding GoPro, něco celý kovový a to tady takhle plastový
do balečky. Tak se ke kameře jinak samozřejmě vyměnitelnou čočku. Která se nám vymění už trochu jednoduše, stačí to povotočit a magneticky oddělat. A to nějak vypadá, to rychle zavřu, ať tam se nepráší, ty se docela rozpráší v té místnosti. A zavřeme to zpátky na ten originální. Tak a jinak na tom by měl být NZFT chip vlastně na tomhle sklíčku a to rozpozná automaticky, jaký sklíčko tam je rozpoznaný, jestli tam je mikro, nebo ten, ty filtry stmavovací, nebo takhle. Jak tady máme pasivní chladič, a je tam samozřejmě mikrofon uprostřed, který nám pomůže s teplem. Tohle se aktuální kamerka se mi trochu přehřívá, takhle by se přehřívat neměla. Jinak je o něco lehčí, potom si doma zvážíme. Tak dvířka jsou úplně stejně přístupný, dvíře jsou stejný. Vlastně tady já mám vyndaný, takže ty by se dalo vlastně něco úplně stejný. Dále zde máme USB-C port, pro baterku vložení a tady na microSD kartu. Baterku si tam můžeme vložit. Tak máme ji tam, a tam tady zablikalo. Tak volta vypadá nějak takhle, vidíte se světlem. Tak dále zbalení teda máme, když se na to ještě podíváme. Máme tady kablík USB-C na USB-C, no, šroub, vlastně tam takhle čistě narezovej. S plochým nábytem plus břiškováním. Klasický šroub, potom zde máme uchyt vlastně na to světýlko, které se dá na uchyt na tohle pastovýho, když jsme to nechtěli na ten Creative Mod. Dále zde máme vodotěsný dveře, nebo polovodotěsný dveře, ten Creative Mod. Vlastně to USB-C, co je v tom Creative Modu, přes který teďka mluvím, tak vlastně to prostrčí se tady přes ten portík. Dále zde máme tady tenhle plastový uchyt, potom tohle ten polo, tady je trochu prohlej, zakřivený, nalepovací držák vlastně na tyhle přichytky. Máme tady ještě jedno druhou 3M lepidla, což je největší lepidlo, co existuje. A dále tady máme pop filter, který si nasadíme na ten krátký chmot, takže tak, teďka tam vlastně máte trochu lepší zvuk, musím to tam nasadit rovnou. GoPro. Tak v telefonu vlastně dáváme GoPro, protože tady vlastně nastačilo natáčení, natáčíme GoPro 12, dáme si tady tohle stupleska. You found your GoPro connect. Parovat. A nám to na display máme Black 13. Tak, konektuje se nám, konektlo se nám GoPro. Tak, se zpátky do studio, mám tady GoPro. Takže jdeme se přijít do toho, do zbytku, než tak můžu vypadat tak takhle. Máme tady všechno balení. Zatím nechali zatím všechny věci tady jsou. Tak, kdybyste si koupili samotný GoPro, GoPro 12, tak získáte baterii GoPro, která má 19 Ah. A samozřejmě k tomu dostanete to a tohle a kablík. To je vlastně základní edice, co si koupíte základní edici GoPro, tak dostanete tyhle ty věci. To je ještě šaluje. Tak když si koupíme vlastně Creator edici, tak vlastně nám k tomu přijde se ještě volta, dvěřka k voltě, jeden šroubek, navíc tenhle ten držák, takový je odpočený. Light mod, s tímhle držákem bychom chtěli využít jenom samotně. Media mod, pop filtrem a tyhle ty železný nožičky, rychlá grip mount. GoPro. Tak když máme samotný GoPro, tak chtěli jsme využít ty nožičky, jednoduše vezmeme, posuneme, magneticky se překojí a drží. Když chceme odebrat, zmáčkneme, odepne se. To je jednoduché. Tak a můžeme použít vlastně GoPro takhle, můžeme se dát na stativ, nebo se tady na nožičky, můžeme se něco přidělat, to ta možnost, tam je volně přístupný, můžeme otevírat, zavírat. Nebo se robovit a taky. Tak a když chceme použít ještě k tomu voltu, můžeme furt využít tenhle ten click lock. Tak dáme, máme ho tam. Otevřeme si tady prostřední záklopku, tady ze předa jsou porty, mini HDMIčko, USB-Cčko a 3,5 mm jack pro externí mikrofony. Tak zavřeme, musíme tady trochu natáhnout tenhle ten kábel a spojíme. Tak a máme vlastně připraveno a využíváme vlastně úplně všechno příslušné z Creative Modu, takže můžeme vlogovat. Naše prvotní spojení, když si vlastně tady zapneme GoPro, tak nastavil jsem vlastně Media Mod, protože tady vlastně bliká mikrofon, takže jsem tady tenhle mikrák. A v nastavení, když jsme chtěli, tady máme Media Mod nastavení a můžeme si nastavit, jestli chceme ze předu i zezadu, jako všechny zvuky, nebo jenom ze předu, nebo jenom ze zadu, anebo nebo z kamery mikrofon. Poručím to mít asi ze předu i zezadu, pokud chcete mluvit, něco ukazovat, nebo pokud zase chcete vlogovat sebe, tak jenom ze předu. Nebo takhle, pokud zase máte ruch vepředu, tak chcete jenom ze sebe, dá se to furt přepínat. Tak napřed si zvážíme, to vás určitě hodně zajímá, GoPro 13 Black, takže samotný GoPro nám váží 127 gramů z baterií, což samozřejmě to budeme asi nejvíc využívat, tak nám váží 160 gramů. Takže zvážíme si GoPro 12, to je těžší, to má 154, tak samotná baterie nám váží 33 gramů. Tak samozřejmě budeme využívat GoPro. K tomu si třeba dáme Media Mod, světlo, spojovací materiál, šroubek,
dveřek voltě potřebujeme. A takhle jsme jenom pouze na 275 gramů, vlastně, tak bychom to využívali. Takhle to jsme na 247 se šroukem 275 a s voltou, to semka nevejde, tak jsme na 513 gramech. Samotná volta je těžší jako opravdu 240 gramů s GoPro'em a se šroubkem a s dveřima, kdybychom to mohli využívat, tak je 414. U novýho se tohle stará úplně jednoduše odstranit, u starého to jde trochu hůř. A máme tady úplně stejný mechanismus upínací, takže můžeme ze starým dát na nový. Vlastně v dalším videjku, který vyjde teďka, tak bude test GoPro, tak se nebojte, hnedka ho vydám, pokusím se co nejrychleji vám to natočit. Mám teďka počasí trochu nepřeje, dělám si trochu záběry zvenku, takže no, jak to vydrží, durabilita, záběr, jak to vypadá, rychlejší pohyby, takhle sice test na kole si neuděláme a nevadí, příští rok uvidíte určitě z 13. test. Jak samozřejmě, kdybyste chtěli tohle stav GoPro, tak jsem se rozhodl někomu, možná kdybyste chtěli více o tomhle GoPro, o 12, kdyby měli se o něho zájem, tak se připojíte na můj Discord server Petr Skinky. Přesuneme se zpátky k 13. Děláme všechny testy, porovnání mezi 12 a 13 a asi na co nejvíc čekáte v dalším videjku, nebojte se. Nač volta má kapacitu, to jsme se ještě nedívali. Grid kapacity a baterie kapacity 2600, co se mi konečně líbí, tam je napsaný. Daná baterie má 4000 při 36 V, ale pro GoPro je 2600 mAh. Což je super, takže on to vlastně jedna čtvrtina dobije toho GoPro. Tak je to vlastně jako super to prodloužení, takže máme 4 hodiny, my jsme měli vydržet. Teď s tím to vydržíme 8 hodin. Tak a to bude všechno u toho videa, děkujeme za zhlédnutí, uvidíme se někdy na viděnou u dalšího videa, takže budu rád, když si dáte like, odběr, zvoneček a uvidíme se někdy na viděnou u dalšího dílu a dalšího GoPro testingu nebo u dalšího unboxingu. Ahoj.